Evi, my se tu potkáváme na československém plese. Jak dlouho jsi se připravovala? Vzhledem k tomu, že mám dvouměsíční miminko, tak to bylo docela ve fofru, ale měla jsem možnost navštívit Primu, aby mi udělali make-up profesionální a šaty ty už jsem měla půjčené od včerejška, takže do těch jsem se jenom rychle navlíkla. Šperky od Alo Diamond jsem také měla zapůjčené, takže všechno už jsem měla víceméně připravené. A od koho máš půjčené šaty? Šaty jsou od Dua Poneru, takže už je to taková moje stálice. Respektive na československém plese mám vždycky od nich šaty, tak už je to tradice. A co ty a plesání? Máš ráda plesy? Mám ráda plesání, nejen protože jsem ráda, že jsem teďka ve společnosti a můžu trochu vypnout hlavu, ale i protože se tady tančí, já ráda tančím, takže si myslím, že ten taneček s manželem si dneska neodpustíme. Je to i dobré jídlo, dobrá společnost, takže my ženy si to užíváme o to víc než muži, protože máme možnost se hodit do gala, trošku se upravit a to jsou věci, které my ženy máme rády. A nemáš nějakou vtipnou historku z plesu, třeba nějaký trapas, co se ti stal? Nevzpomínám si, ale když tak zaspomínám, tak myslím, že československý ples je jediný ples, kde jsem vždycky byla a myslím si, že kdyby byl nějaký trapas, takže by se to odsud vědělo. Neupadla si nikdy? Ne, naštěstí ne, ale teda s těmi šaty je to vždycky opravdu to asi víte sama, že hlídat si sukně a nezakopnout a nešlápnout si na ní, tak občas to dá práci, ale naštěstí žádný trapas nebyl, tak doufám, že nebude dnes. A jak si počínáš jako maminka? Já si myslím, že úspěšně, věřím v to, už po těch dvou měsících, co je malej na světě, tak jsme vychytali nějaké věci, co má rád, co mu nevyhovuje, vyhovuje a tím, že je malej hodný miminko, je opravdu hodný a spinká klidně celou noc, tak já jsem odpočatá, nemůžu si stěžovat, ani moc nepláče, pláče jenom, když má hlad, takže fakt je to zlatý miminko a je milý to mamine, které nespí a ve dne musí fungovat, takže nemůžu si na ní stěžovat. Já jsem někde četla, že si přeješ až 3 děti. Jak se to změnilo? Změnilo se to nějak s manželem? Cítíte se na další? Nezměnilo se to a já jsem vždycky říkala, že 2 určitě a jestli bude jedno navíc, tak kdo ví, ale 2 děti určitě bych chtěla jako ještě jedno. A už plánujete? Takhle, pokud se snažíte, tak se to neříká, ale ještě ne, ještě malý mu jsou 2 měsíce a myslím si, že teď se budu naplno věnovat jemu, ale neznamená to, že bych nechtěla další. Ještě sourozence k němu, ať není sám. A jak si počíná manžel jako tatínek? Jde mu to? Manželovi to jde. Kolikrát si říkám, jestli mu to nejde líp než mě, protože jako chlap je opravdu super a dělá všechny ty věci, které by měly být na maminkách, ale když jdu třeba občas z domova na hodinku, potřebuji něco zařídit, nebo například dneska jsem šla do práce, tak manžel hlídá a vím, že všechny tyhle věci zvládá, takže nemám obavy a naopak, opravdu je super. Kdo víc vaří teď? Já víceméně vařím víc než manžel, ale je to tím, že já opravdu mám čas a když jsme sami doma, tak s tím malým prostě buď funguje manžel nebo já a dá se fungovat i v domácnosti, když je jedno dítě, ale každý říká jedno dítě, žádné dítě, jestli bude druhý, tak to už potom je určitě fičák, no.